Od mrazu poštípané tváře, skřehlé ruce ani studené nohy nemohly odradit návštěvníky rozsvěcení vánočního stromečku ve Velkých Němčicích od toho, aby si užili zdejší sváteční atmosféru. Do ruky svařené víno na zahřátí a nastražit uši program přeci zahajovali děti z mateřské školy. Bylo mě potěšením přivítat na dnešní akci zhruba 400 až 500 občanů, obyvatel Velkých Němčic na již tradičním rozsvícení vánočního stromečku. Vánoční stromeček jsme začali rozsvěcovat v roce 2007, takže je to vlastně už 11. rok, kdy toto pořádáme. Lidi to kvitují s povděkem, jak se říká, chodí sem, naštěstí musíme, jak se říká, zaklepat. Počasí nám vyhovuje, zatím nám vždycky přálo, tak jako i letos, i když samozřejmě je zima, ale co chceme, je 3. prosince. Děti z mateřské školky to zahájí, tady tu akci, poté jsou tady děti ze základní školy se svým vystoupením. Potom tady ještě zpívala skupina Pokaždé jinak, ta v posledních letech už nevystupuje, tak nám alespoň zajišťuje tady to technické zázemí a tady tu hudbu, co právě slyšíme. Myslím si, že jak jsem už řekl předtím, lidem se to líbí a budeme i nadále v tomto duchu se snažit pokračovat. Není to jarmark, je to rozsvícení vánočního stromečku a právě naopak není naším cílem udělat z toho až takový jarmark. Spíš tady ten počátek toho adventu, jo, takové té doby prostě čekání na to narození Ježíška, na ty Vánoce. Spíš jenom tady přivítáme několik skupin, většinou jsou to mateřská centra z okolních obcí, kteří nám tady předvedou nebo prodají své výrobky v malé míře. Samozřejmě organizujeme to my jako městy z Velké Němčice. Tady musím poděkovat všem organizátorům, to znamená ne sami sobě, ale nebo samozřejmě sociální komisi, ale hlavně našim dámám, ženám, které nám v týdnu napečou tady to cukroví, co máme možnost ochutnat, svaří nám víno, které nám dávají zahrádkáři, takže ještě jednou děkuju jídelně ženám, které nám připraví to cukroví, děkuji zahrádkářům, kteří nám dodávají tady to víno a vlastně všem organizátorům, kteří se jakýmkoliv způsobem podílí na této akci. Kromě kulturního programu, o který se postarali místní děti z mateřské a základní školy, se tu představili také jednotlivé spolky a organizace z blízkého okolí. Zahnat zimu pomohl výborný punč a svařené víno a připomenout blížící se sváteční čas zase domácí cukroví tamních žen. My jsme tady přijeli z vedlejší vesnice z Křepic. A účastníte se pravidelně? Pravidelně, my jezdíme každý rok. My tady máme mateřský centrum vedle, tak tady jezdíme každý rok. A co tady dneska nabízíte? Dneska tady máme lucerničky, výrobky z postí a nahřívací polštářky. A je o ně velký zájem? No, o ty polštářky letos nejvíc. Každý rok jde něco jiného, no. A děcka tady dělali ještě korálkové věci, tak ty si taky prodali. Odkud jste sem přijeli? Ze Šidbořic. A jezdíte sem každý rok? Ano. A co tady dneska nabízíte? Perničky, stromečky a chaloupky a tak. A jak se vám tady líbí dneska? Jo, je to hezky. My jsme místní a jsme vlastně organizace Mateřské centrum Pupici. Prodávali jsme tady adventní kalendáře perníkový, které už jsou vyprodaný. Dneska nabízíme punč, čaj a svařené víno. A je o to velký zájem? Velký zájem. Největší zájem je byla fronta na čaj, protože děti, že? Pak punč a svařené víno tak na půl, to zrovna tak je. Někteří jdou s penězama, ale tady se dneska neplatí, mají to všechno zdarma, takže ještě bylo cukroví, ale to už bohužel už mám, ani už prázdný plata tady nejsou, už se to všechno snědlo. Nejen po adventních kalendářích, ale také po perničkách a domácím cukroví se jen zaprášilo a ke spokojenosti všech zboží rychle zmizilo z prodejních pultů. A nyní je už na místě se zeptat, jak akce zaujala návštěvníky. Je to dobrý, je tady pěkný, sice je tady zima, ale na zahřetí je co pít, tak je to dobrý. Tady líbí velice, protože je to každým rokem, tak to se opakuje a je to. A doporučujeme to všem obcím okolo, ať se jdou podívat do Němčic, jak to tady vlastně funguje. A je to velice příjemný.